Posílám mě z TikToku na kick přes ten účet na edity. Dobře, Sárunko, děkujem. Sárunka je náš subscribe, jeden z našich hlavních představitelů tohoto chatu. Čau, Sárunka je tady, koukám, náš subscriber. Ahoj. Saba, Sárunko, děkujem. Sárunka myslím, že už tady úplně od začátku. Jo, tak dělá ty edity, myslím. Jo. Myslím, že jo. Že ho dělá subscribe. Jo, kam si říká, to budem tu číst po chatu. A byla na nákupech a já musím dát edit. Jasně, v poci nějaký a děláš to pěkně. Udělají nějaký edity, ale i jakoby nejenom do hudby, ale kde i mluvíme, kde něco řekneme. Jo. Klidně tam jde jakoby sestřičit třeba nějaký zajímavý téma do 15-20 vteřin. Něco, co říkáme. A pak třeba nějaký ten edit. Bych chtěl trošku. První edit. To je ono přesně. Let's go, lajkuju, dávám mega podcenit. Sárunka, nechápu, jak to, že jsem tady byla 5 hodin, my streamujeme 5 hodin, ty pičo. Sárunko, mega ceníme, palec nahoru. Doufám, že budeš první subscriber jako legendary. Možná dostaneš pak móda a budeš tady moc banovat lidi, takzvaně zmrdy v chatu. Já si myslím, že to je hodný člověk. Sárunko, po dnešku už nebude.